Ahoj, tohle je Louče a touhletou Loučí vás vítám u 12. tuším, že dílu Let's Play z Minecraftu. Já jsem vám slíbil, že si dneska doprohledáme ještě tu jeskyni. Doufám, že tam třeba najdeme něco zajímavého. Nevím, uvidíme. Jinak, strašně nám vstoupili od minule odběratelé. Mám jich už asi 170, jsem koukal. Což je ohromný. Jsem za to vděčný, hlavně teda serveru Minecraft.cz, protože to mi teďko s tím hrozně pomohlo. Máme nějaký. Zkusíme vyplnit. Taky se mi hrozně stouply lidi, kteří by rádi soutěžili. Už nás asi 11, což je opravdu hrozně moc. Takže jsem si říkal, že jestli se ještě někdo bude hlásit, že to vidím tak na dva maximálně a že pak teda asi s prominutím nový lidi nebudu brát, protože si neumím představit, že by z každého toho člověka něco natáčel. Ježíš, já jsem neskopák. Asi to spíš vidím tak, že bych třeba tyhle ty lidi nějakým způsobem vzal a ty druhý bych třeba nechal na jinou soutěž nebo tak. Já si myslím, že to není zas tak hrozný. Hergot, já jsem zjistil, že tady je to velký, ale je tam prd, počkejte, nemám, to víte, že jo. Já vždycky natáčím nějaký ty videa z toho, z té soutěže, tak potom to mám na písvel samozřejmě. Kdyby tam třeba byla noc, abych na to nedoplatil. Ježišmarja. A zapomenu to dát. Je to tady teče, tady. Tady to je velká jeskyně a je v ní hovno úplný. Že jsem se taky chtěl omluvit, jak jsem vydal takovýto poslední. Řekněme informační video o soutěži. Tak jsem tam potom četl jeden komentář, ve kterém mi někdo psal něco na ten způsob, že když neví, co má dělat, že se taky radši nepřihlásí. Ježíš moře. A že dost lidí možná mělo problémy s tím názvem PMK, jak jsem řekl, pošlete mi PMku. Já upřímně jsem netušil, že by někdo třeba nevěděl, co to je PMK, ale je to možný, jak jsem byl zblblej z toho metinu, kde se jako tenhle ten výraz používal prakticky vždycky. Takže mě nedošlo, že se třeba někdo nezná, to znamená, kdyby se třeba ještě někdo chtěl přihlásit a nepřihlásil se jenom proto, že nevěděl jak a nechtěl mě s tím nějak otravovat, což ho šlechtí. Tak PMK, prosím vás, jsem myslel jako privátní zpráv. Ježíš Maria! Maminko, he? Prdele práce, vykecávám a nedávám pozor, víte, za co můžete. Tak, takže kde se to skončilo? Jo, u té privátní zprávy, to znamená, kdybyste nevěděli, tak mi pošlete teda privátní zprávu, soukromou zprávu na YouTube, jo? Ale říkám, mám už 11 lidí, počítám tak těch 15 maximálně, protože víc opravdu ne. Ono by to pak taky bylo trošku nespravedlivý, protože by třeba byly dva světy, které jsou pěkný. Taky zatím to teda není oficiální, ale předpokládám, že bych třeba mohl trošku zkrátit tu dobu, do které to můžete poslat. Já jsem říkal do konce září. Kdyby jo, někdo opravdu chtěl mít ten čas do konce září, tak samozřejmě jednou jsem to řekl, tak dobrý. Ale pokud by to šlo, tak bych to rád zkrátil a to z toho důvodu, že já nečekal, že bude takový zájem, takže jsem chtěl ten čas mít delší, abych měl šanci vůbec víc lidí sehnat na tu soutěž. Ovšem pokud je ten zájem takovej, což jsem teda rád, že ty lidi chtějí ukázat, co umějí, aniž by z toho měli miliony. Tak bych to asi trošku zkrátil. He, zlato, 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 co je tohle, to je nebezpečné. Já jsem debil, já tam chtěl vyplavat. No, to bych tomu dal. To bych tomu dal.
Tady někde jsou ty imbecilové, ale já nevím kde. Jo, ještě jednu věc, vidíte, já bych na ní zapomněl. Ty z vás, kteří mají, kteří přijímají i ode mě bulletiny, tak už to vědí. Nebo který sleduje můj profil, tam se to taky objevilo. Udělal jsem pro vás facebookovou stránku. Její adresu můžete najít buď to na mém profilu, nebo v tom bulletinu. A byl bych rád, kdybyste si tu stránku likely, ať už se vám líbí nebo ne. A to z toho důvodu, že jakmile budu mít aspoň 25 lajků, tak z toho potom jsou nějaký jako výsady, že můžu mít vlastní jméno a tak dále. Nevím, já opravdu Facebook nenávidím. Sakra. Takže tomu dvakrát nerozumím. Ale slyšel jsem to, četl jsem to, tak to asi bude pravda. Takže bych vás chtěl poprosit, abyste si to likely a když budete mít nějaký dotaz, tak to napište spíš na ten Facebook, než abyste mě to psali, než abyste to psali mě do soukromých zpráv nebo do komentářů k videím. Protože pokud nás na tom Facebooku bude víc, tak se samozřejmě k tomu bude moct vyjádřit třeba i někdo jiný. Což by bylo dobrý, protože ne všechno vím já. A někdo jiný třeba už se s něčím setkal, takže to ví. Nehledě na to, že já třeba nemusím na tom YouTube být pořád, takže než vám odpovím, tak to bude chvilku trvat. Zatímco jsou lidi, kteří Facebookem žijou a jsou tam furt. Takže takhle. Tak jsem říkal, adresu teda najdete v profilu, kdyby vás to zajímalo. To tady je fakt hovno úplný. Já jsem vůbec les, tady je samý uhlí. Samý uhlí, občas prostě něco, nějaký zlato tady, ale jinak je tady úplný prd. To je jeskyně na dvě věci. To v tom Joboxu to mají teda mnohem lepší, tam ty ruiny a tak, to se mi strašně líbí. Problém je, že mě se to s tím Joboxem hrozně seká. Nechápu to, protože já opravdu kolikrát mám v té hře jako v Minecraftu ohromný FPS, ale jakmile tam prostě dám Jobox. A to tam ani nemám všechno, a to mám polovinu těch modů, nemám tam vesničky, nemám tam skoro nic. A stejně se mi to prostě seká. No. Kuk. He? No, to jsme si pomohli redstone. Tak pojď, no. Po něco. Můžeme stavět redstone v body. Jinak. Já vím, že s tím furt otravuju, ale četl jsem teďko něco ohledně na osmičky, kdyby měla vyjít. A snad by mohla jít 8. někdy. Takže jsem rád, že ještě stihneme natočit nějaký díly tohodle. Jinak jestli třeba někdo sledujete i let's playe z portálu, tak chtěli jsme pro vás natočit nový let's play, ale měli jsme trošku problémy se vzájemnou komunikací po Skypeu. Bylo přítelkyni špatně slyšet, takže jsme to nakonec přerušili a řekli jsme si, že si počkáme, až bude zase tady. A točíme na pár třeba dílů dopředu a já je potom budu nějak zveřejňovat. Není tady něco? Já jsem zvyklý z toho Joboxu, že tady vždycky zatím je něco schovaný, no ale tady fakt není nic, co to je za jeskyni do prčic. A sklapni hubu. Kde jsou, mi řekněte? Je tady, aha. Ahoj, šmejde, cípni. Cípni ty sráči, tak, hodnej. Kuk. Co? A jeváme se tam, co tam je. Aha, no to jsme si pomohli. Tyve, to jsou díly za zvohovně. No. A je hod smůla, no. Jsem si taky říkal, že bychom mohli začít zkusit hrát nějaký RPGčko. Mrzí mě, že mě nevyšel ten Dungeon Siege, ale opravdu snažil jsem se, co to šlo, ale těch
problémů bylo tolik, že to prakticky nešlo vyřešit. To bych se z toho podělal. To než bych natočil jeden díl, tak by vyšly nový systémy dost. A mohl bych to znova řešit. Dobrý den. Máte tady něco pro mě? Možná. Prej možná. Dobrý den, pane, něco tady pro vás máme. Já se bojím. Bojím. Hlavně, že to je rozlehlý jak svině. Jaký diamanty by to chtělo, nebo nějaký dungeon? Teda teď míním dungeon jako opravdu pravý dungeon. Tam něco je. Tím přijde, že tady strašně málo příšer na jednu stranu. Všimli jste si, že tady prakticky žádný nejsou. A máš to vodo. Je tamhle něco je. Není? Není? Nebo je? No, není. Ach jo. Bože, já jsem všichni, tady to bude taky slepý, ne? Hele, není, to se divím. Čekej, to je nějaký divný. To byla láva? Nebo co to bylo? No jo, tady asi byla láva. To nechápu, proč celou dobu, když to tam teklo. Tak to bylo v pohodě. A teď prostě to tu lávu uhasilo, no. To je jedno. Nakopem. Kopem. A jelikož zase se nám pomalu blíží debilní limit, tak ještě jednou klasičně informaci vonen. To znamená, pokud nemáte odběr, byl bych rád, kdybyste se ho vzali. Nebo dali. abych věděl, jak na tom jsem. Dále podívejte se na Facebook, který jsem pro vás udělal. Lajkněte si tu stránku, ať máme těch lajků víc. Za třetí, pokud se chcete zúčastnit, ještě přibírám nový lidi. A to teda takovým způsobem, že mi pošlete soukromou zprávu na YouTube. Řeknete, že byste se chtěli účastnit a až to budete mít fertik tu mapu, až to budete mít hotový, tak mi pošlete PMku, teda co to kecám, tak mi pošlete video o tom, pokud možno komentovaný, a mapu, jo, safe mi pošlete. Samý uhlí, stečte si do prdele, uhlí, my nechcem uhlí. Nechcem žádný uhlí debilní. Hele, diamanty, no konečně diamanty. Aha. No. Že tamhle roste tráva. Tráva, pane. No. A to by bylo asi pro dnešek vše. Loučím se s váma, děkuju vám za zhlédnutí, děkuju vám za komentáře, děkuju vám za kladný i záporný hodnocení, pokud nebudou nějaký sprostý. Tudle jsem se setkal s jedním velice záporným hodnocením. Což mě teda mrzí, jako já nemám nic proti tomu, když se to nikomu nelíbí, ale ať to vyjádří slušně, jako nadávat mi do debilů, do kretenů a takovýhle věci, tak to si teda můžete opravdu stačit někam. Já vám taky nenadávám a když se vám to nelíbí, tak se na to nekoukejte, ale nemusíte mluvit prostě. No to já nejsem zvědavej. Tak, vytěžíme si tady ty diamanty. Tyhle, těch je. Těch je plno. Tak jo, tady se s váma loučím, díky vám, lajkujte, odbírejte, Facebook, ptejte se, jestli potřebujete s něčím poradit, tak se ptejte na Facebooku, třeba on poví někdo jiný, když nás tam bude víc, sledujte když tak tu stránku, budu tam třeba dávat i nějaký novinky, nebo tak, jak chcete, no, já to nemám rád, ale vím, že jako hodně lidí tam je a že je to dobrý způsob, jak vás kontaktovat, když potřebuju, tak jsem to zřídil. Takže se mějte. Čau, čau, Zuziar.